nám připravuje startovní číslo 5. A pětka je Letohrad Orlice. Byla štafeta 4x60 metrů, ve které zvítězili. Momentálně nacházíme na průběžné čtvrté příčce. Zvítězili taky na závodu požárnické všestrannosti. A zatím takovou jedinou vadou na kráse je 11. místo při požárním útoku CTIF. Letohrad to má podle mezičasu velice pěkně rozběhnuto. Myslím si, že ten vedoucí čas Bludova se bude otřásat. Vidíme, jestli natolik silně, aby se mužstvo z Orlice dostalo před Bludov. No a je tam čas něco okolo 47 vteřin. 37.19 má Bludov. Tak to bude opravdu, jak se říká, o prsa. Ještě si musíme počkat na ty desetiny a setiny a hlavně na případné trestné body. Prvenství se nám opět zamíchá, protože ...47.82. To je výsledek SDH Orlice, takže to bude druhé místo za Bludovem.